pátek 19. a v sobotu 20. srpna se v pražském Beach Clubu Larvi uskutečnil letní pohár v plážovém volejbale. V sobotní hlavní soutěži se představily špičkové české hráčky v čele s olympioničkou Lenkou Háječkovou, Míšou Kvapilovou nebo dvojnásobnou francouzskou mistrní v plážovém volejbalu Vendulou Haragovou. Diváci si užili atraktivní podívanou na krásná ženská těla a špičkový volejbal. Na Larvi se představilo i několik juniorských týmů, které na turnaji sbírali zkušenosti a porážky od českých reprezentantek brali s úsměvem. Hezky jsme se tady na Larvi zahráli. Sice jsme teďka ve skupině třikrát prohráli, ale jsme nejmladší a nejhezčí dvojice tady v turnaji. Skupinu D vyhrála nenasazená francouzsko-australská dvojice Haragová-Vrlová. A tak se překvapivě turnajové jedničky Háječková s Kvapilovou utkali s dvojkami Dostálovou a Bláhovou už ve čtvrtfinále. To bylo ostatně konečnou stanici i pro Šárku Nakládalovou s mladou spoluhráčkou Bětkou Skopovou. Do utkání o třetí místo se tak probojovala domácí dvojice Tereza Kotlasová s Danilou Resovou, které ve dvou setech zdolali Anu Komárkovou s Markétou Bendíkovou. Ve finále se potkali dva zkušené páry. Nasazené jedničky Háječková s Kvapilovou proti dvojnásobné francouzské mistrni Vendule Haragové a medailistce z posledního australského mistrovství Míše Vorlové. V napínavém zápase, ve kterém dominovaly ostré smeče Venduly Haragové a vysoké bloky Míši Kvapilové, nakonec těsně zvítězila v tiebreaku dvojice Haragová-Vorlová. A je konec. Po setech 1-1 a v tiebreaku 15-13 vítězí Vendula Haragová s Míšou Vorlovou, které porážejí Míšu Patrou s Lenkou Háječkovou v nádherném finálovém utkání letního poháru. Gratulujeme. Vítězky si kromě bodů do žebříčku odnesly domů poháry, květiny a další věcné ceny. Na závěr bychom rádi poděkovali partnerům areálu, hlavnímu městu Praze, městské části Praze 8 a dalším.